Vozidě? Nějaké rajče, papriku. Co, prosím? Kurva, ještě neserte mě. Hurá, napadlo to. A není to málo, Antone Pavloviči? No, this is Patrick. Je vás všude plno! Ale tak Blinker, šiši. Vole, co to je za mongola, Vole, bábo jedna. Už tak jede, nebo ne? To je debil. Huh? Safety and never take a chance. The police are near, their sirens loud and clear, but the driver doesn't hear. He's still busy here. He's crashing hard, his car in a heap. His life now changed, his future uncertain, oh so bleak. Já jsem čekal, že tam to fapčko vjede. Oh, bože. Yes, Satan? Kurva, magore. Jedeš ty podporu. To, po čem nároční řidiči dlouho volali, je výkonná 4K autokamera ve předu. My máme ony peníze. Kurva. Dědek, že? Jo. Za okamžik budeme startovat. Škoda Henline. A tady, tady, a tady, a tady, a tady, a tady, a tady, a ještě, a ještě, a tady, a tady, a tady, a tady. Škoda, že ji nemáte.
never take a chance. The police are near, their sirens loud and clear, and the driver doesn't... Vykurvenec zamrdaný, vole. Když by se z hubu rozbil, ty buzerante zapařený. Má pravdu předseda. Hrecem, vole. Ty co to svět. Zas píča vyjebana, vole. Ona jde couvat.